face to face. Takže ty šmucko, nejradši bych ti koupil kolečko. Vem si prášky, lebo ty tvoje hlášky se hází do tvý mamy pračky. Jsou to pěkně skurvené sračky, ty chcípáky, co jsem do jednoho rozjebal a přesto jsem všechny zajebal. Na tomto fleku i tebe zjebu, každý umí hláskovat líp jak ty. Jsi hustej sráč, co žere Mac papáč. Říkají ti Mephistopheles, protože přece vypadáš jako Homeles. Los Angeles jsou sami andělé, chceš tam jenom, aby si mi mohl vykouzit pele. Beru pervitin a LSD, jsem z toho těžce na sračky, že si koupím LCD. Kámo, ty jsi boj, žiješ s tím, že jsi nějaký velký playboy. Obyčejnej mentál, co si pouští hentai a do toho instrumentál. Už vím, proč si nenatočil track, lebo neudrží svůj špek. Říkám ti to na rovinu, jsi jenom poddaný strapa. Dáváš to, jako když mi strejdál nahání prasata. Bej, tebou rychle se zabalím, nebo si tě jako jointa ubalím. Teď jsem tu zanechal tečku jako bečku, moje jméno je Thene a teď mi Tupak nosí moje žele. Kdybych to věděl, nařezal bych ho na kolečka, ve tvaru autíčka. Teď to zabil 15letý kluk, asi po tobě hodím puk.